check it out. Oh no! Look out! Torpedo! Oh no! We're under attack! Anti-aircraft fire is getting too hot! Yes, sir! Good view! Connected. Channel switched. So. I don't know the Co? No, teď si na to měl poprvý, ne? No, čekaj. Tak jako, jsi očekával, že to všechno vymlátíš na poprvý, že budeš všechno to? Hrajete sedmičku, jo. Jo, jo. A odjíždíme dvojnásobky postupně, no, tak jsme odjeli osmičky, tak teďka tak mi hoďte invite a osmičky si dám ještě jednou. My už osmičku máme, tak sedmičky teďka, osmičku si dáme až pak zase na konci, když okay.